Ahoj, já jsem Vlk, jsem z Plzně, teda teďka z Plzně, předtím jsem bydlel v Klatovech, nebo pocházím z Klatov. Nacházíme se v Plzni, nedaleko, nebo spíš kousek od Plzně, kde je skvot můj, bývalý SVB. Tady jsme byli pomalu 2 roky, na tomhle skvotě. Kámoši žiju už takhle nějakou dobu, já takhle nějakou dobu žiju. Konkrétně už žiju v dubnu 8 let to bude. V dubnu 2015 to bude 8 let, co jsem na ulici. Co bylo vůbec na samém prvopočátku příčinou toho, že ses ocitl mezi skvotéry? No jí, protože si mamina našla jinýho přítele. Ono to bylo taky složitější, prostě my jsme žili ve starém baráku v Klatovech a byli jsme tam prostě spoustu let. 12 let konkrétně. A tenkrát se nějak pohádali, mamina si prostě našla novýho přítele a já jsem s tím starým nechtěl zůstat. Vyprd jsem se na školu a protože už jsem tenkrát znal prostě skvotery a bezdomovce a různý feťáky a pobudy prostě a mě mezi nima bylo dobře. Úplně prostě. Žil jsem tak, jak se mi to líbilo, že jo. A kvůli tomu jsem vlastně na skvot šel, že jsem já jsem si totiž myslel, že na ulici, že to je vlastně svoboda. Člověk nemusí nic ze začátku. Ze začátku nemusí nic, než spadne do toho, že přijde o kamarády, přijde o rodinu vlastně, o zázemí, o všechno. Když bys měl srovnat problematiku skvotéru a lidí bez domova, co ze svého hlediska vnímáš jako hlavní rozdíly? Hlavní rozdíly mezi skvotérama a prakticky bezdomovcema. Skvotéři jsou společenstější víc drží při sobě, jako všeobecně. Ve všech městech, když člověk potká cizího skvotéra, tak prostě ho většinou vezmou k sobě. No, my si třeba kolikády rozbijeme huby nebo tak, ale i přesto, kdyby jsme měli nějaký problém společný, tak v tu chvíli jsme stejně kamarádi, jako uvozovka. Bezdomovce, já považuji za bezdomovce hlavně takový ty, co se fakt válej na lavičkách a dělají prostě bordel. Většina z nich budou opilci a nebudou prostě moc... Nebudou zapadat do kolektivu. Prostě. My se snažíme jako skvotéři, my se snažíme být víc k lidem, nebo co je vlastně skvotér? Skvotér je člověk, který vlastně obydluje cizí objekty, pozemky, jako jsme třeba teď na SVB. Cizí prostory, které jsou majetkem jiných majitelů. A tím vlastně si nahrazujeme to naše chybějící bydlení, že jo. Kvůli tomu jsme na skvotech. Nepotřebujeme být na lavičce, ale to není prostě... To prostě není žádný životní cíl, že jo. Držujou se skvotéři často na jednom místě, nebo se stěhujou na různá místa po okolí? Takhle, snažíme se zdržovat na jednom místě, ale většinou právě kvůli majitelům nebo policajtům, tak nás většinou vyhodí, takže se musíme často docela stěhovat. A nebo z druhého důvodu, že prostě nechceme být na jednom místě. Cestujeme. Já jsem hodně cestoval ze začátku, jo, ty první 2 roky, to jsem dost procestoval, vlastně 3 roky, tak to jsem procestoval hodně. To jsem byl v Praze a v armádě v Pási třeba, nebo měl jsem tam i skvot s jedním Francouzem. V Domažlicích, Klatovech, prostě. Mám víc i jako míst, kam bych mohl jít. Ale snažím se teda spíš zdržovat tady na tom místě. Teďka v Plzni. Jsem tady vlastně dohromady 4,5 roku. A jsem tady vlastně spokojený. Je to lepší, když je člověk na jednom místě, než když je někde rozházený dál. Zase na druhou stranu musím uznat, že majitelé těch objektů, ve kterých my jsme, nebo jsem byl, tak byli docela jako v pohodě, ne? Že by nás třeba jako hned naraz vyhodil nebo tak. Snad musí člověk prostě to brát tak, aby
jim tam nedělá bordel, že jo. Ještě je tam Čech v klidu, nedělá jim tam bordel, i přesto, že tam je vlastně nelegálně, že to skoterství je nelegální, poněvadž vlezeme do cizích objektů, ale jako my skvotři se snažíme, aby to tam bylo tak, jak vlastně my jsme tam přišli, anebo si to přizpůsobíme, ale tak, aby to majitelovi nevadilo. Takže kolikrát jsem, byl jsem i na skvotech, kde bylo 35 lidí a bylo to tam úplně v pohodě, jo. To bylo v Katlech na Mazdě, tam bohužel ten skvot teda zrušili, ale policajti, kvůli tomu, že se tam začali zdržovat feťáci a takhle, což je taky problém. Prostě, kde ono až tak rozdělat to prostě nejde, jo. My jsme prostě společnost, která je na ulici a zdržujeme se vlastně pospolu, i když se nemáme rádi mezi sebou. Jako. Já osobně nesnáším ožrali a feťáky dvakrát taky nemusím, takže. Ale je to vlastně jediná naše společnost. Ale zase je víc semknutá než společnost normálních nebo bydlících lidí. Protože bydlící lidi si neváží života pospolu. Života mezi sebou. Jo, prostě se potkají v autobuse a je mi to jedno, jestli mu je 60 nebo 20, jestli maká nebo nemaká, prostě je jim to furt. Ale lidem, co jsou na ulici, jsou na tom všichni stejně. Ve svým podstatě nikdo nemá o moc víc než já nebo o moc míň. Jo. Žijeme prostě tak, jak žijeme. S jakými reakcemi společnosti se vůči své osobě setkáváš? Jak? Vůči sobě, tak ze začátku to hodně brala špatně rodina, že jo. Ty to prostě, ty to nevzali, měli mě za pobudu. Někteří si mysleli, že fetuju, nebo chlastám, a já nevím, prostě kradu a takovýhle prostě, jo. A to je i s ostatníma lidma prostě. Když člověk vidí takového člověka, jako jsem já, tak prostě většina reakcí, hlavně ze začátku, když jsem teda opravdu vypadal tomhle, jako prostě nějak to prostě. Hygienické nároky jsou trošku těžší než normálně dítě, že jo? Takže to hodně spojuje a lidi to odrazuje. Ale jako špatné reakce až tak jako nejsou. No oni si nás spíš nevšímají, spíš jako se nám snaží vyhejbat, nebo jak to mám říct. Ale překvapilo mě třeba na pracáku, kde jsem byl nedávno, že chodím normálně teďka, protože už jsem trošku na jiné úrovni, než jsem byl dřív. A oni prostě vůbec, absolutně, ta paní nevěřila tomu, že já jsem na ulici a chtěla ode mě fotky z kvotu, jako. Normálně opravdu po mě chtěla fotky z kvotu, jako. Že mi prostě nevěřila, že tak nevypadám a ještě se mě ptala, jak dlouho a to, a chtěla vypsat nějaký papíry, jako že to je pravda. Přičemž ty záznamy jsou vedený, že jo. Bezdomovci jsou registrovaní na charitách, na SKPčku, na armádě spásy. Já teda hodně chodil na SKPčku a na POJ 14 SKPčku. Tam jako to, ale ty lidi prostě nás vnímají tak, jako, jak potřebují. Jak se jim to hodí do krámu, neberou nás, jaký jsme doopravdy. Protože víc jak polovina z nás jsou, jak já, jo, prostě úplně normální lidi, jenom prostě jsme v takové situaci, za které se prostě nemůžeme vyhrabat. Když jsi narážel na tu hygienu, tak jaký máte hygienické podmínky? No teďka už docela dobrý, máme koupelnu, že jo. Což je divný na skvotě, protože to na skvotech moc není, ale jinak všeobecně s hygienou, přes léto je to v pohodě, to prostě nějaká voda se vždycky sežene, aby se člověk umyl. Horší je to v zimě, to je jako, to už je hodně špatný, protože třeba v Klatově tam vůbec tam nejsou žádný ty agentury nebo žádný ty organizace, které by pomáhaly bezdomovcům. Je tam Červený kříž, ale tam bezdomovci se nějak nepustí. To je prostě organizace pro lidi, kteří málem skončí na ulici, ale ještě na ní nejsou, anebo pro matky s dětma třeba, nebo něco takového. Ale že by normálně jako v Klatově něco takového bylo, to není. Spíš se musí člověk obracet na lidi, no, což taky je problém, že jo? Kdo by si do baráku pustil bezdomovce, no. Skotera, peťáka, no to kdo. Takže nemůžou se lidi divit, že ty bezdomovci vypadají, jako jo. To prostě obzvlášť ne v zimě. V létě, říkám,
kam to se dá, ale v zimě to už je špatný, no. Já jsem naštěstí v Klatovech, tak jsem našel benzínu, kde jsou normálně, jsou ty sprchy, že jo, pro kamionáky, tak jsem se tam s nima domluvil, kde se dal za 20 korun, pak to zvýšili, ale prostě za pár korun prostě, že se tam mohl člověk vykoupat. Nebylo to teda jako snadný je přemlouvat, protože samozřejmě jak jsem vypadal, že jo. Většinou nějaký ty podmínky, budete tam jenom hodinku maximálně a půjdete, to je koupelna, to není, jako že to není veřejná koupelna, že to je právě prostor pro ty kamionáky a takhle. Ale dalo se to teda. Tady v Plzni, tady už je to v pohodě, je tady Charita, je tady to SKPčko, je tady druhý SKPčko, Káčko myslím pro feťáky, ale my tam můžeme taky, jako na vykoupání tam můžeme taky, takže v zimě na koupání je to tady v pohodě. Nebo na koupání, na všeobecnou hygienu, že jo, protože prostě to je nejdůležitější věc, aby člověk byl tak nějak čistý, jo, prostě. Můžu tě poprosit o přiblížení způsobu obstarávání stravy? Obstarávání stravy, vůbec. To, tak jako každý beznovovec, páráme. Párat znamená hrabat se v popelnicích, že jo. Teda teďka já už ne, protože makal jsem celou dobu, i teď mám dost ještě v uvozovkách peněz, takže už to nedělám a snažím se tomu vyhejbat, on se člověk tak nějak stydí. I když taky mě to ještě láká občas i zahrabat v těch popelnicích, to neříkám, že ne. Ale už to jako nedělám z toho důvodu, že bych musel. Většina jinak bezdomovců tak prostě fára, prostě hrabe v popelnicích, hledá jídlo a když nenajde jídlo, tak hledá, co může prodat, aby si za to mohl to jídlo koupit. Bohužel bezdomovci, co chrápou na lavičkách, že jo, tak ty žebraj, nebo páraj, tohle z toho, a nakupují si za to plast. Na jídlo serou, s prominutím prostě. Jo, to není, jejich priorita prostě je pít. Nebo pro feťáky si sehnat dávku, zbytečně. Jako jo, nemusí takhle žít oni prostě, ale ztratili potenciál k tomu žít, takže, nebo potenciál, to ne. Smysl toho života ztratili prostě, no, vidí smysl v plastu. Jinak, já říkám, no, buď z toho, že si vyděláme na sběru, nebo tak. Co člověk k životu na ulici potřebuje? K životu na ulici? Já jsem začal s batohem. S batohem, ve kterých jsou pár potřebných věcí. Doklady, u mě kuřák, takže tabák, jo. Spacák, nějaký věci na převlečení, prostě něco, co se vejde do malého batohu. Je to něco, jako když člověk jde na neustálej kemp, nebo na dostanu, že já jsem zatím na podplatama a tak podobně. V pralese, tam jsme měli ze začátku jenom stan, to bylo hostelní. V bungalovu, v Klatovech, tam mi stačil třeba asi jenom spacák. Jo. Potřebuje člověk, já nevím, nějaký malý nářadí, nebo nářadí určitě nějaký, nůž, baterku, takový jako, to jsou hodně důležitý věci. Pak méně důležitý jako věci jsou nějaký, já nevím, třeba propiska, nebo to by se prostě tak mohlo hodit, jo. Ale zase nesmí toho být moc, aby člověk se mohl snadněji přesouvat, protože tady třeba na stálém spotě, jako je tohle z toho, ale jako jsme měli už skvoty, tak to prostě je to stálisko, takže počítáme s tím, že tady nějakou dobu budeme. Ale jsou skvoty, kde prostě musíme počítat s tím, že odejdeme rychle a musí se nám to vejít do rukou a do batohu prostě, aby jsme toho neměli dvě haldy. Ale jinak k tomu životu na ulici člověk moc nepotřebuje, potřebuje lidi, kamarády, pokud možno, protože vejít sám je hrozný, to člověk doslova mlátí hlavou o zeď s normama, to prostě sám člověk bejt nemůže, je lepší, když jsou na to aspoň dva, což ze začátku jsem byl sám, to nebylo moc dobrý, ale zase pak jsem šel na ten spolu, kde byl 35 lidí, to zase je už moc, jo, to už taky to. Zmiňoval jsi se, že máš telefon, kde třeba si ho nabíjíš, jak je to tady s elektrikou? S elektrikou, tady jsme měli agregát na starým SVBčku, na novým SVBčku, což teda už není prakticky squat, ale
považuji to za squat, tak tam máme už normálně, regulárně agregát. Dřív jsme si ho půjčovali, jeden menší, pak jsme si koupili sami, takový hodně malinkatý, ale stačil ne. A jinak dřív tak v Klatovech po hospodách nebo já nevím, k tetěj jsem zašel, tak jsem si to hned píchnul do zásuvky, nebo jo, tady ze začátku v Plzni, protože jsem nebyl, tak na vlakový nádraží jsem se tam napíchl na zásuvku i za cenu toho, že mě vyhodí do Teska. No, prostě kde je zásuvka, jsem se připích a riskoval jsem to, že mě vyhodí, ale prostě chtěl jsem jít nabito, tak to. No. Samozřejmě s možnostma agregátů se moje elektronika mnohem rozšířila, jo, takže neskončilo to jenom u dvou telefonů, ale už dneska toho mám víc. Jinak s elektrikou prostě rozhodně s ní nevytápíme, nebo tak to ne, ale bývalo to horší. Teď jsme na skvotě, teda na skvotě, no, vlastně na zahradě, protože tady to už není skvot, jako jsme byli předtím, tam jsme prostě žili předtím ty dva roky, jak jsem už říkal. A teďka tady jsme skoro druhým rokem, vlastně. Tady už máme normálně, jak vidíte, normální místnosti prakticky. Sice je to taky postavený z popelnice, jo, ale prostě dřevěná stavba, bez problému. Je tady vlastně 4-5 místností, altán, kuchyň normálně, koupelna, suchý záchod teda. No jako dostat se na takovouhle pozici je jako těžší už, ale když se lidi snaží, tak to jde, jako. A my když se snažíme, a znám i víc lidí tady v Plzni třeba, určitě, tady jsou, nevím, třeba 10 lidí znám, si myslím, co už takhle žijou jako my, že prostě se domluvili s majitelama různých pozemků, nebo žijou na zahradě, nebo prostě v různých objektech, který prostě jim ty majitele dovolili a začali žít víc jako lidi, jako já. Já tady mám prakticky úplně všechno, co mají ostatní lidi, že jo. Mám tady počítač, telefon, zesilovač jak blázen prostě, repráky, televizi vedle, světla, já nevím, co ještě můžou mít normální lidi, pračku. No prostě mám tady všechno. Je nás tady 5 teďka. Stálej, jakože jsme tady furt, ještě občas přijou kamarádi nebo tak, takže žijeme tady prostě v těchto z těch našich postavených barákách, který jsme si vydrželi, nanosili a postavili. Trvalo to 3 měsíce, než jsme tady postavili, to je asi důležitý. 3 měsíce to trvalo, než jsme tady dali dokupy. Těžký bylo sehnat tady majitele, teda toho pozemku, to je jako... Protože vlastně to je stejný pozemek, co byl tam ten squat. S tím, že my jsme potřebovali kvůli tomu, že na squaty dost často lezou taky ty lidi, co jim vadí, bezdomovci. Prostě jsou takový lidi, jako nevím proč jim vadíme, ale žijou prostě takhle. Prostě oni jsou, já nevím proč jim vadíme, ale chodí a... Měli jsme kolikrát problémy, že nám tam naběhli a začali nám tam vyhrožovat, že, nebo že jim krademe věci a já nevím, že děláme v noci bordel a krava a posílali na nás policajty, kriminálku a no, prostě zkoušeli různý na nás prostě smečka a chtěli jsme se tomu vyhnout, takže jsme si našli prostě majitele a začali jsme žít trošku jinak, no. Je to tady jiný než vedle. Tam jsme měli míň těch věcí, ale víc práce. Tady máme míň práce, protože tady už je všechno vlastně teďka zařízený. Elektriku tady jako normálně nemáme, protože to tady nelze, bohužel. Elektrika se není zavedená, voda sem taky není zavedená, se kterou je docela jsou problémy. S elektrikou, no máme tady ten agregát, jak už jsem říkal. Teda teďka už trošku větší agregát. Takže utáhneme toho mnohem víc, vlastně jsou tady 2 počítače, 3 televize, nějaký rádio, světla, prostě výkonově dost podobně jako je v klasických bytech, si myslím. Mobilů je tady nespočetně, jako každý má nějaký telefon nebo tablet, takže to tady je všechno, no. Zařízení.